Od 9. do 12. listopadu se na brněnském výstavišti konal rekordně velký ročník veletrhu karavanů a obytných vozů Caravaning Brno 2017. Desítky tisíc návštěvníků si mohli vybírat ze stovek modelů více než 50 značek karavanů a obytných vozů. Nemohli zde chybět zejména ti, kteří udávají směr, tedy prodejci významných značek, respektovaní odborníci a také řady koupěchtivých zákazníků. Caravan Centrum Hikro je nejen tradičním vystavovatelem na brněnském veletrhu Caravaning, ale především významným hráčem ve svém oboru. Výrazná expozice Caravan Centrum Hikro na prestižním místě pavilonu P stále přitahovala nejen pozvané zájemce, ale i řadu dalších návštěvníků. Naše firma Caravan Centrum Hikro je jeden z nejstarších prodejců karavanů v České republice. Prodáváme jak obytné vozy, tak obytné přívěsy. Máme zastoupení 11 značek z celé Evropy pro prodej v České republice. A v současné době jsme přivezli na brněnský veletrh 32 kusů obytných vozidel, včetně přívěsů i obytných vozů od značek Knaus, Roadcar, Tabert, Carado. Potom tady máme značky jako Ahorn, Fendt a tak dále. Tak je to novinka, na kterou jsme se dlouho těšili, od německé společnosti a výrobce Carado. Je to integrovaný automobil Carado i447, to znamená v nejprodávanějším provedení, kde jsou zadní jednotlivá lůžka, velký komfort pro užívání toho klienta, velký prostor na zavazadla v zadní části, je možnost spoustu doplňků k tomu vozidlu objednat, jak couvací kameru, solární panely, navigaci, televizi. Poskytuje veškerý komfort, který zákazníci dneska už požadují. V přední řadě je tam přední stahovací lůžko, který umožňuje větší komfort a lepší využití obytného prostoru v interiéru. Další je velká lednice s odděleným mrazákem, oddělená sprcha přes uličku, to znamená, že máte zvlášť k dispozici toaletu a zvlášť oddělený sprchový kout, což dneska žádají poměrně velké části klienti pro svůj komfort. My jsme se vždycky jako společnost snažili mít poměrně širokou paletu v nabídce obytných vozidel. To znamená, že nabízíme od nejmenších obytných přívěsů hmotnosti 1000 kg až po dlouhá integrovaná obytná vozidla délce 7,40 m. Pohybujeme se v cenových relacích od 280 000 korun až po 3 miliony korun. Takže si myslím, že si u nás klienti dokážou vybrat opravdu to, co hledají v širokém sortimentu. Dlouhodobě největší zájem u obytných vozidel je značka Carado, která je u nás už několik let značkou číslo jedna. Jedná se o polintegrované vozy Carado T448 a alkovnové vozy A44, které jsou pro až 6 osob na spaní jízdu s velkou garáží. A u přívěsů pak jsou to značky Weinsberg pro jejich velmi příznivou cenu a širokou paletu půdorysů. A když si člověk chce dopřát něco pěkného, luxusního a už má z vozidly větší zkušenost, pak jsou to obytné přívěsy Fendt, které jsou naprostou špičkou dneska v evropském průmyslu karavanů. Gratulujeme Caravan Centrum Hikro k úspěšné prezentaci a těšíme se na další veletržní setkání.